Řekněme si, že ten, ten svět je biznisově založený. Aha. A e, v momentě, kdy budeš jaksi ten zdravý, tak nejsi zajímavej. Celý tvůj život je naložený na koňském povoze. Ty seš ten vozataj, který to řídí. A ten vůz ti táhnou dva koně. Jeden se jmenuje emoce a druhý se jmenuje pudy pouze pokud ty dva koně zvládáš, tak, tak jedeš tam, kam ty chceš jet. Když já se třeba potřebuji hojit, potřebuju regenerovat, tak ty živiny prostě potřebuji a nemůžu do sebe natlačit jako jen tak něco. Ahoj přátelé a posluchači podcastu Proti proudu. Já jsem Dan Tržil a vítejte u dalšího dílu podcastu. Mým dnešním hostem je slavný známý vyživový poradce Petr Havlíček. Petra možná znáte z několika televizních pořadů, má svoji show na streamu s Romanem Vaňkem a vlastně 30 let se věnuje tomu, jak by se měli jíst a jak se správně starat o naše tělo. Mně to přijde hrozně zajímavý téma a poslední dobou mě hodně baví pracovat v těch trošku sériích, takže zatímco v tom minulém díle s klukama z Brain VR jsme se podívali na ty heky a jak zlepšit naše fungování, s Petrem to vezmeme trošičku jinak, podíváme se hodně na ty základy a proč i přestože že být vlastně zdravý z ní hrozně jednoduše, proč se to tolik lidem tak nedaří. Bavíme se o stravování, o různých výživových směrech, jaký tam jsou výhody a nevýhody a kdy se z toho stává nebezpečná ideologie. Bavíme se o spoustě podle mě zajímavých témat, od nemocí, od toho, jak vlastně změnit svoje návyky nebo změnit to, jak přistupujeme k vlastnímu tělu a spoustu dalších věcí. Takže já myslím, že si tam najdete spoustu užitečných informací. Takže pojďme na to. Pokud protiproudu neznáte, tak určitě mrkněte na web protiproudu.cz, kde je nejen tenhle, ale všechny předchozí rozhovory s protiproudu a já tam vždycky dělám takové výpisky, takže pokud by vás zaujali Věci, který věci, které jsme se bavili a třeba nemáte čas si teď zapisovat ty knížky nebo další zdroje, které s Petrem pořešíme. Tak já pro vás všechno dám na protiproudu.cz a najdete tam i odkazy a vlastně taky rozcestník na další věci, které kolem protiproudu vznikají. Díky moc, jdeme na to! Petře, každopádně díky mu, že si přál moje pozvání, ahoj. Ahoj. Já jsem chtěl začít uh, trošku jinak, než se ti všichni ptaj, uh, trošku proti proudu. Já jsem koukal v tvém životopise, že se výživovýmu poradenství věnuješ už asi 26 let, nebo 27 30. let? 30. Skoro 30, 30, no. Uh, vlastně já jsem 90, 1993 jsem ukončil vysokou školu. No. A vlastně už ten poslední rok se tam občas něco objevilo. A pak, krom nějakého dvouměsíčního intermeca, kdy jsem ustřel úplně do jiného oboru, protože jsem hledal práci, tak vlastně, protože už jsem vlastně i při studiu na vysoké škole vlastně pracoval jako trenér ve fitness centru, mm -hmm. tak už tam lidi začali tehdy chodit i s tím, jak upravit týdenček. V té tý době jsem dělal tušku, že tak maximálně to, co jsme se učili na škole. Takže vlastně oficiálně, když to vezmu profesně, tak příští rok je to 30 let. No to mě napadlo, víš, jestli po těch 30 letech nemáš jako chuť, že už všechno víš a všechno už si tím lidem řek a už jim to nebudeš znova opakovat a poslat to úplně zase do jiného oboru. A, ale to asi ne, protože vlastně ten můj obor souvisí se spoustou dalších různých oborů, které jsou tam nesmírně důležitý v tom. A, a proto je to vlastně pořád sexy ta práce, protože se vlastně pořád učíš něco nového, a pořád teoreticky předáváš, nebo máš možnost předávat něco nového. Ale samozřejmě, že se občas objevují ty chvíle, kdy si říkáš, takový to, já nevím, v jakým to bylo firmu, jak, jak tam mlátil tou hlavou, do a říká, je to marný, je to marný, je to marný, protože a, žijeme ve společnosti, která je jinak nastavená. A vlastně tomu, co ty chceš dělat, to jako úplně nepřeje. Protože všichni ti nabízejí ten instant, že jo, v tom hezkém obalu tohle spolkní, nebo tohle sněz, nebo tohle zvední, a ono to jde úplně samo. A ty nenabízím, nebo respektive já nenabízím ten instant, protože samozřejmě jsem se ho snažil taky najít. Že? To je takový ten svatý grál, že nalezneš ten instant, to jednoduché řešení dáš ho. Tu jednu pilulku ráno a večer. Tu jednu pilulku ráno večer, nebo tu jednu radu, Aha. tohle udělej třikrát denně a ono to půjde. No a protože to dělám těch 30 let, tak jsem se musel pokorně sklonit a říct, hele, nic takovýho není. To už taky bylo zase v jiný pohádce, jak se optali, kde lítají ty pečení holuby rovnou do úst. a ten kopecký, mm. jako když odešel ten tazatel, tak říká, co já se toho království nahledal, že jo, všude se musí makat. Takže v podstatě je to pořád o tom a, a myslím si, že tobě ty lidi sem chodí, že jo, který to doká, dokázali tím svým každodenním životem, že pokud chceš něčeho dosáhnout, tak je to opravdu dlouhodobá, mravenčí, vytrvalá práce a bez vlastně trpělivosti a bez dostatečného vědomí v sebe. Hmm. To, to nejsi schopen dát, takže tady žádný instant nefunguje. Jo, to je. To znamená, dneska jsme se o tom bavili v českém rozhlase, jak si lidi vlastně přečtou toho Vimahofa pak si vemou ty, ty, trenky a tričko a jdou s na sněžku a pak je zachráně horská služba. A nedochází jim, že vlastně tomu všemu předchází poměrně dlouhá a možná i několika letá příprava, abych jako tohleto byl schopen zvládat. Hmm. Přece Přece jenom, jako víš, mám pocit, že na jednu stranu ne, Nepochybuju o tom, že tam je hrozný množství dovedností a znalostí a, a věci na, zatím skrytej. Na druhou stranu, že jo, ve sý podstatě je to vlastně hrozně jednoduchý. Ano. Mám podstatě, a ty to je, jako říkáš, že jo. A je to jednoduchý, není to asi snadný. To je ta jako jedna věc. Řešení je, nebo respektive ta hlavní myšlenka je jednoduchá. A zase, když se vrátím na ten rozhlas, zase to tam někdo napsal, jako proč to furt řešíte, teď je to vlastně strašně jednoduchý, teď snaží, stačí jíst ty základní kvalitní potraviny, udělat si z nich dobré jídlo, nesedět celý den na zadku, hejbat já abych tomu donutil ještě jako naučit se pracovat se svojí myslí, stresem a dostatečně spát, jako, to, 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 je jednoduchý, že jo, to je vlastně ten, ten svatý grál v té jednoduchosti. Můžem to <laughs> a můžeme to ukončit. Můžeme to, klidně ukončit, jenže Uh, jak to, že to teda v tom případě tolika lidem nejde? Hmm. Když je to vlastně tak strašně jednoduchý. Proč vlastně ty lidi jsou na tom čím dál tím hůř? Proč tady světová zdravotnická organizace bouří na poplach možná víc než u covidu? že nás čeká opravdu poměrně těžká doba a teď mám na mysli těžká doba ne z hlediska nějakých zase dalších infekčních onemocnění, ale právě neinfekčních onemocnění, těch chronických. Jo. To znamená, že tady je, je, vybuchuje nadváha, obezita a s ní spojený obrovský množství vlastně onemocnění typu hypertenze, cukrovka, cholesterol, dna a, a onkologická onemocnění a tak dále a tak dále. A jako je to v tom, že vlastně mi říkají, hele, nebudeme to zvládat, pojďme přijmout i opatření na úrovni vlád, hmm. aby se s tím hledalo něco dělat, protože ten zdravotní systém to třeba neutáhne jednou. Možná už poměrně brzo to neutáhne. Hmm. Já jsem o tomhle přemýšlel hodně i v souvislosti s tím názvem jako proti proudu, víš, že hmm. já vlastně nechci lidem říkat, že mají chodíš vždycky proti proudu, ale pokud je jako ten hlavní proud, jako tohle, o čem ty mluvíš, jako vlastně onemocnění, hmm. obezita a tak dále, tak jako v tomhle vlastně jít proti proudu asi není špatný. No jasně, uh, protože vlastně ten, ten, vlastně dneska neříká to hlavně, že dneska se používají ty cizí slova, ten mainstream, uh -huh. že ten ti říká jako hlavně nechoď proti proudu. Jako i hezky se vés, že jo, nech se unášet, že jo. když, tak, když se někde bouchneš o nějaký šutr, uh, tak my ti to vyladíme, protože tu pilulku na to máme, ale hlavně, prosím tě, se nestav. Proti průdu, hlavně to nedělej jinak, protože pak bys nám nemusel jako úplně vyhovovat, protože my nepotřebujeme vlastně ten, řekněme si, že ten ten svět je biznisově založený. Aha. A v momentě, kdy budeš jaksi ten zdravý, tak nejsi zajímavej v ten moment, protože pak ne nechodíš tolik k doktorovi, nepotřebuješ všechny ty vyšetření, nepotřebuješ veškerou tu léčbu a tak dále. Byť to vypadá jako Zvláštně, že si říkají, všechny státy to chtějí, že to zdravotnictví na tom tak je, ale to, že bychom se pouštili do něčeho, do něčeho trošku jiného, na, na úplně jiné téma, ale já nevím, já možná špatně sleduju ten mainstream, ale já jsem nezaznamenal nic ve smyslu toho, že by někdo z těch vládních představitelů řekl: Hele, lidi, jako zamyslete se, začněte něco dělat, pojďte trošku proti tomu proudu přestaňte dělat tyhle blbosti, začněte se chovat, že by tady byl někde nějaký projekt na úrovni opravdu politického rozhodnutí a takového toho, pojďme aktivně třeba podpořit ty, co jdou v tomto protiproudu. A pojďme možná zvednout varovně prst na ty, co, co se nechají jenom, jenom vést. Jak to, že teda, pokud se tady bavíme o tom, že jdeme proti proudu, tak a vypadá to, že vlastně jít proti proudu je v zájmu všech, protože ta zdravější společnost je samozřejmě není společnost, která, která, by tolik spotřebovávala. A teď se ptám, jestli náhodou v tom není ten zásadní problém. Hmm? Protože v momentě, kdy se všechno je postaveno na růstu HDP a HDP rovná se neustále zvyšující se spotřeba, tak v ten moment už nejseš ten, kdo přispívá moc k tomu HDP z tohle pohledu vlastně nechceš ani moc jako spokojený lidi, že jako... No samozřejmě, protože když seš nespokojený, tak nakupuješ. Že? Když seš spokojený, tak zjišťuješ, že to vlastně všechno nepotřebuješ. Se, já se bavím, tím, když s jezdím autem nebo na kole, tak se dívám speciálně do kabin těch drahých aut. Hele člověč, a tam je jeden nasranej vedle druhýho. Já si řekneš, ten člověk sedí v autě za, za dva míče, možná za tři, a ty tam vidíš tu agresi nebo to nasrání že jo, v tom obličeji, ale nikde jsem jako ty usmátý, jako ty který by tě třeba odmávali a řekli, tak jeď, jsi na tom kole, tak jeď. Hmm. To, to, to tam moc jako není. mě hmm. tím trošku přivádíš na, jako možná trošku kontroverzní téma, ale někdo ty hmm. vidíš, protože hm, měli jsme tady vlastně covid a teď spoustu těch lidí jako protestovalo, nebo já jsem z slyšel ty hlasy, ale kdyby se všechny ty peníze a tak dále dali do toho, aby jsme teda lidi naučili, jak být zdraví, eh, tak by to mělo možná větší efekt eh, a tak dále. Mě zajímá, jestli z tvýho pohledu třeba vlastně, víš, jako jestli si ty lidi obecně, možná jako když to generalizujeme, vzali to po naučení a potom covidu se teda řekli, OK, ono se vyplatí, být zdravej, nejenom kvůli tomu, že vypadám líp, ale třeba tady ty nemoci prostě na mě tolik nejdou. Uh, máš pocit, že i po tom covidu. Někdo o tomhle začal mluvit na úrovni vlády. Já pořád poslouchám jenom na téma čtvrtá dávka, pátá dávka. A máme lék, že jo, v tento moment. Ale o tom, co dělat, tady vlastně není vůbec nic. To znamená, eh, nemám pocit, že by lidi nějakým způsobem procitli, protože zase je to o tom, že dobře, tak jsme to dobře vystrašili svůj účel to splnilo, no ale teď ty lidi zase lajdají, tak místo toho, aby jsme řekli, tak pojďme do toho trošku jinak, pojďme podpořit, tak možná někde občas nějaká pojišťovna ti přihodí pětistovku nebo tisícovku na fitko nebo na nákup vitamínů, ale že by tady byl nějaká akoby, trošku masivní kampaň ve smyslu toho, co jsme tady viděli v rámci očkování, tak to tady, tak to tady není. Že jo? Jak, jak je možné, že vlastně po té, co to odeznělo, tak se vlastně nepoužije třeba jenom zlomek té částky na to, hele lidi, pojďme něco dělat, ať se nám tohle to už nestane. Já nechci hodnotit, co, co bylo, jak bylo, ale něco proběhlo a jako upřímně řečeno z mého pohledu všechno, co se ti v životě odehraje, tak uh, máš dvě možnosti, jak k tomu přistoupit, když jsou to ty blbý věci, že? tak se, buď se hodíš do té role té oběti a řekneš si, no zase já, proč zase já, nebo že to tak jako, to tak jako lízlo, uleví se ti, a nebo máš možnost být tvůrce a z toho se poučit. Že, takže hele, tohle to jsme jako společnost ne úplně dobře zvládli, jsme to s odřenýma ušima, stálo to hromadu peněz a jak říkám, nehodnotím to, co bylo, no. to, to, jak já podstatu covidu nebo nekovidu, nebo jak to bylo, jenom tady něco bylo, takže ano, všichni to berou, uf, nějak jsme to přežili, ale chybí mi tady teď ten krok číslo B, což podle mě není pátá, desátá, dvacátá dávka vakcíny, ale je to v podstatě posílení člověka a jeho imunitního systému a i jeho psychické odolnosti, protože ta vzala za svý v téhle době úplně. Já jsem někde poslouchal, poslouchal, myslím, že to byl pan profesor Maximilian Kašparů, který říkal, že v minulosti před 20 lety v jeho ordinaci bylo asi jedno nebo dvě nové děti za dva měsíce. Že teď jsou to dvě denně. To znamená i ta naše psychická od... ordinace. Psychiatrické. Aha. Psychiatrické. Takže i ta naše odolnost, a teď si můžeme říct, jestli to bylo lockdown, a jestli to bylo tím, že byla sociální izolace, nebo jestli jsme blbě jedli, jestli jsme narušili mikrobiom, náš imunitní systém, psychický systém nebo psychickou kondici. To je jedno. Ten stav prostě východisko, nebo výsledek toho je, že ty lidi jsou jak zdravotně, tak i psychicky v horším stavu, než byli. A na těch dětech je to vidět naprosto dokonalé, protože já ty malé děti mám doma taky. Vidím, kolik dětí chodí do školky, jak to vypadá. Když to řešíme s dětskařem, s dětským doktorem, ten říká, hele, to tady ještě nebylo, ty děti jsou vlastně v tahu jsou nemocný vlastně respiračníma chorobama, vědou z jednoho a jsou hned v dalším. Bodejď, mhm. když ty děti izolujeme, zavřeme je a netrénujeme vlastně imunitní systém, ten adaptivní imunitní systém, který má být zatěžován tak aby se potom uměl adaptovat na, na jednotlivé nebo rychle přizpůsobovat různým onemocněním, tak v momentě, kdy to dítě zavřu do luxusního prostředí, ještě mu tam roušku na pusu a ještě to všude kolem mě dezinfiku, no tak jak se pak dokáže bránit. Je to ty jako já furt nechápu, že to někomu nedochází, že vlastně s těma dětma děláme to, že, jim, že je doma hezky zavřeme v tom vytopeném bytě, a pak jeden den, když teda se řekne, hele, teplo skončí, jak je vemu a hodíme na mraz jak se ten organismus má bránit, když se s tím mrazem ve své podstatě vlastně nesetkal, tak skončí daleko hůř, než kdybych to dítě trošku otužoval. Takže všechny ty sociální izolace a, a další, vlastně ten, a to se shodují všichni, ten, kdo to nejvíc odnesl, jsou děti. Hmm, ne, možná se chytnu té jedné věci, kterou si říkal, že mám taky malé dítě, jak trošku otužovat děti, protože předpokládám, že to přesně není o tom dát jim trenky a jít na sněžku. To rozhodně ne. <laughs> Uh, samozřejmě i ty děti jsou trošičku dneska rozmazlený, že jo? Protože, protože jim to luxusní prostředí vyrábíme a uh, já zjišťu, že nejhůř na tom je kolikrát ta generace moje a o trošku mladší že vlastně všichni jsme ty děti na začátku vychovávali s tím, chceme je vychovávat jinak, než jak rodiče vychovávali nás, aby se měli lépe a vůbec nám nedochází, že těm dětem to vlastně do budoucna strašně zhoršujeme, protože chceme je naučit v tom životě být zdraví, sebevědomí, tak se musí setkávat s problémama a musí se je umět naučit řešit. Pokud tím všech tu cestu umetu, tak jim do toho života dávám ve svým podstatě to, to nejhorší. Byť s tím záměrem, že jim ten život vlastně vylepšu. Hmm. A ono, jak se ukazuje, ono, ta éra toho blahobytu nám ten loňský nebo ten letošní rok fakt asi skončila a bude to trošičku horší. A furt se to moc nepřipouští, ale... Já že to spousta lidí nepřipouští, ale tak jako záleží na tom, jak se na to koukáš. Asi Jasne. z jakého úhlu, z jakého úhlu pohledu a tak jako budoucnost ukáže, možná spousta řekne, že se jim daří teď lépe, protože se nemusí tolik, nebo nehoní se, nebo netlačí se a tak dále, že jim došlo, že to vlastně nemá smysl. Ale co se týče třeba toho otužování, tak já nevím, prostě to dítě třeba nesprchovat úplně teplou vodou, ale už zvykat ho na to, že existuje taky vlažná a chladnější voda, že když je nad nulou, tak to dítě nemusí být nabalený, včetně na krčníku a ve oteplovačkách a, a tedy to znamená učit ho se pracovat i s tímhle netopit doma třeba i na těch 23 stupňů. My máme standardně doma 20 a děti vůbec neprotestují, jsou jako naprosto v pohodě, v ložnici netopíme nebo v pokoji a jsou, jsou naprosto v pohodě, jako ani neprudějí s tím, že by jim tam byla zima, prostě si na to zvykli a jsou s tím, jsou s tím v pohodě a jsou, ne, ne, neklepou se tam zimou, i když se zrovna nehybou, tak jako ano, když bych to udělal třeba před rokem a z těch 23 stupňů bych snížil na, na 19 na 20, tak možná by protestovali. Ale tím, že to tak nějak jako postupně vyplynulo, tak, tak to tak prostě to, to, nebylo možná cílený. Prostě máme, máme, problém na radiátorech v obyváku, kdy celý barák topí, ale v obyváku prostě jsou radiátory stále vlažní. Takže to, to, nebylo jako cíleně, že přišla krize tak uvědoměle. Snížíme teplotu a vememe si dva svetry, ale prostě se to stalo. Mm -hmm. Takže přišlo to samo, super. Takže proč ne? Děti se v tom naučili žít a jsou s tím v podstatě naučili žít. Pro boha, co to tady vykládám, to vypadá, jak kdyby to byla nějaký, nějaký, něco zásadní tábor. Jako, když, ano, přesně tak. Je to prostě 20 stupňů, je to normální, komfortní teplota. Jo, jo. Možná uh, se vrátím k té práci, uh, protože často vidím výživový poradce, nutriční terapeut a tak dále a já bych si chtěl trošku představit, co to je, protože to, co vidím na první dobrou, je to, že uděláš těm lidem ten jídelníček. Ale jo. to tak jako ve většině případů je, jo. protože ten, ten člověk tu představu má takovou, jo. že si jde pro ten jídelníček, on si jde pro to instantní řešení. Že? Buď si jde pro jednoduchý instantní řešení, což je, že si koupí ty pitliky, ze kterých si míchá vlastně amarouny a, a má to s tím spojený, jako že čím víc to bude trpět, tím jako to bude lepší. Uh -huh. e, což tady zrovna v tomhle případě úplně pravda není. A nebo si jde koupit ten vlastně zázračný hubnoucí jídelníček e, k tomu nutričnímu specialistovi. A já jsem to taky dělal dlouho, samozřejmě než mi to docvaklo, že to tak jako není, že ten jídelníček je taková, možná pro toho člověka ta podstatná část, ale že daleko podstatnější jsou ty věci, které jsou kolem. Uh -huh a který ti to tvoje stravování de facto ovlivňuje. A to, to ne, neříkám nic novýho, protože to říká krásně Marian Jelínek, krásně parafrázuje Platona, kdy říká, že vlastně celý tvůj život je naložený na koňském povoze, ty seš ten vozataj, který to řídí a ten vůz ti táhnou dva koně. Jeden se jmenuje emoce a druhý se jmenuje pudy. Pouze pokud ty dva koně zvládáš, tak tak jedeš tam, kam ty chceš jet, ale prostě pud. A v případě jídla to platí dvojnásobně, jo? protože půd obživný je vlastně nejsilnější, jeden z nejstarších půdů, protože ten tím měl zajišťovat v minulosti, když nebylo jídlo 24 lomeno 7, on to tak jako asi nikdo neplánoval, že to tak bude. Tak ve chvíli, kdy jsi u toho jídla, že jsem tady taky, jsem šel kolem obchodu, měl jsem lák, jsem si bomba, už jsem jich tady pět snědl a musel jsem to dát pryč, protože to je takové zaprvé kombinace, zaprvé půd obživný, to dobrý, že vypadá to hezky, musím to sníst, protože ten mozek, ten mi to říká, hele to, že to spočívá v tom, že co když nebude zítra, tak se radši najes teď. Takže musím zvládnout tohle, říct jako umět říct ne a stát si zatím. Druhá věc je, musím zvládat emoce. A to nemám teď na mysli jenom to, že, že je mi smutno, protože se na mě vyprdla žena, nebo mi zahla, nebo cokoliv, tak se naládu dortem, aby se mi na chvilku ulevilo, to funguje. Ale taky třeba o tom, že jsem furt ve stresu a ve spěchu a že šáhnu potom tom prvním a tom nejblbějším, ve svým podstatě, co najdu, jenom abych to do sebe rychle natlačil a měl pocit, že jsem něco snědl. Takže pak potřebuju zvládat tohle no a pak si taky potřebuju zvládat své závislosti. To, jsou, to je totiž ty dva koně, když se skříží, to už si tam dodávám s dovolením já, že ty dvě mrchy, když si spolu pořídí hříbě, tak je to velmi nevycválený a je to takový to, to hříbě z té úplně volné výchovy, kdy jako ty, ty rodiče říkají, my mu necháme, aby projevil tu osobnost, tak my mu do toho života nezasahujeme. Takže tohle je takový ten, ten, zmetek, který ten vůz je schopný převrátit, jo, protože jsou určitý potraviny, na kterých ta závislost prostě je a jíme je úplně všichni a nevnímáme to a nevnímáme to, že vlastně do sebe tak jako pomaličku cpeme drogu, která jako, nebo něco, co funguje úplně stejně jako drogy, jenom se tomu tak jako ve veřejném prostoru droga neříká, protože to by někteří se z toho vyvrátili, to je cukr. No, to já jsem třeba, že jako, myslíš jenom cukr nebo i něco dalšího, tam je. Cukr je trošku taky sůl, může dělat hmm. podobný efekt, nejkrásnější je kombinace cukru soli, že jo? všimni si, že když vemeš voříšky a, a opražíš je a dáš je, obalíš do medu a v je, tak to je jako velmi rychlý, nebo taková věc, že jo, ta sladká houska s tím slaným masem, že jo, to, to, jsou prostě věci, kdy to do sebe cpeš, nebo arašídový máslo, z pražených slaných arašídů, kdy to je nasládlý, slaný zároveň, takže jsou kombinace, kdo si mi jednou říká, že tomu se říká Blitzpoint, point, kdy vlastně to sníš a teď se ti jako rozbleskne a, a, to, co je lepší než jedna lžička, jsou dvě lžičky a co je lepší než dvě lžičky, no sežrat to všechno, jo, aby ti bylo ve své podstatě dobře, Mám, že pak přijdou ty výčitky svědomí. Stejně jako u každý, každý té drogy. Takže i studie, které byly třeba v roce 2020, byla studie, nebo 2021, studie s prasatama, kdy se jim nechalo po nějakou dobu přístup k cukernému roztoku a sledovaly se změny na, na mozku vlastně v opioidních a dopaminových receptorech a v podstatě od začátku. Bylo vidět, že jsou zasažený, to znamená, že se tam okamžitě začalo projevovat závislostní, závislostní chování. Hmm. Takže ten cukr skutečně je, jako funguje jako naprosto dokonale jako droga, jenom my si to prostě furt jako nechceme přiznat, je to přece potravina, že? je to v pořádku. Hmm, hmm. Uh, přemýšlím kam se teď dostat, protože jak mluvíš o cukru, tak mě hmm. na jednu stranu napadá ke ketoza, keto ketodieta. Vím, že se o tom mluvil už asi 150krát, tak nevím, jestli se tam pouštět, protože vlastně ve v podstatě, možná to jako krátce vezmeme, že Řek, řekneme dobrý, cukr je droga, tak ho teda pojďme vyřadit. Tak, já si nemyslím, že potřeba úplně vyřadit, tam jde o to, jak to zvládám. A jestli jsem jako víc mám sklon k závislostem, což mě jako potom ale bohužel přivádí do toho, i že vlastně i ten život mám pořád jako tendenci opakovat jedny a ty stejný schémata. Jo. A nebo jestli jsem schopen si tady dát jeden momo na odložit si to a vzít si za dva dny druhé a, a, jenom si ho dát, tak jako, že si ho dám na chuť. A nebo patřím do té skupiny, jakože ho otevřu ten pytlik a dokud tam něco je, tak to do sebe cpu. Jo. Pokud patřím do té první skupiny, a vím, že to je v podstatě pro radost, nevidím jediný důvod, proč si občas nedat, protože ten kousek té čokolády, ten jeden momo nebo dort, když to nebude od rána do večera a sedm dní v týdnu, tak mi prostě rozhodně nezabije. A pak ještě jedno období, kdy ten cukr naopak velmi potřebuji, což je fyzická zátěž. Jo, když prostě dělám třeba sport nebo kácím stromy v lese nebo rubu, rubu uhlí v, v lomu, eh, pardon, v dole, no tak tam ten cukr potřebuji okamžitě teď hned ty pracující svaly. Což není to, že si jdu třeba na, na tři čtvrtě hodiny zacvičit do fitka, jo, aby jsme si nepletli pojmy s dojmy. Je to fakt jako o těžký nebo dlouhý práci. Je vlastně ten cukr je takovým tím, tou limitující živinou, která mi drží ten, ten výkon. Takže to vidí všichni sportovci, že bez toho jonťáku, což je vždycky v základu voda, sůl a cukr nějaké v nějaké podobě, tak do toho sportu prostě patří. Takže já sám si potřebuji vyhodnotit, co to vlastně se mnou dělá, jak moc jsem schopen tohle to zvládat, pokud jsem schopen, nevidím v tom problém. Pokud nejsem schopen, no tak hold je to klasický detox. Prostě si to nedat a počkat určitou dobu, být bez toho, aby si odvykli i ty chuťové pohárky, které se údajně a po deseti dnech mění a aby došlo i ke změnám ve střevním mikrobiomu, aby mi nevysílal neustále signál, hele, naval další cukr. Protože i tam se dějí změny. Hmm. To moje přítelkyně vlastně na tohle nedávno přišla, jako kdy fakt začala jako vysazovat ten cukr, jako vidět ty efekty, co jí to dělá a právě s, s různým střevním mikrobiomem mm -hmm. a tak dále. Takže jako jak, víš, protože asi přesně asi souhlasím s tím, co říkáš, jako to není pro každýho, asi ne, každý by na to měl naskočit, ale co je takový bezpečný možná experiment, kdy můžu pocítit, nebo trošičku si otestovat, víš, tu jsou jako hranu závislosti. Teď myslíš na cukru? No. Uh, možná to no, jako po Vánocích... Jako, když to zkusíš vysadit na jeden den, tak on hned ti to řekne, jak moc jsi závislej, nebo nejsi závislý. Uh, protože ten jeden den je takový, to pak zkusit tři dny, uh -huh. a pak třeba vydržet i delší dobu. A je to zase vyzkoušený po, po dobu vlastně svý praxe, takže když ten člověk fakt na tohle to přeskočí a začne respektovat jednoduché rady, jako ty základní potraviny, bla, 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 tak jedna z věcí, které už říkají, hele, zmizela mi chuť na sladký. Uh -huh. Ale tam je otázka, proč. Jestli tím, že vlastně se detoxikovali a dostali se, uh, prostě odvykli si od toho cukru, a nebo jestli tam zafungovalo něco, co v Americe už má dokonce i svůj název na, na, ZEV medicínský, což je nutriční psychiatrie, kdy vlastně došlo k pozitivním změnám ve střevním mikrobiomu a k vyšší produkci třeba serotoninu a ten člověk začal být daleko víc v pohodě a najednou zjistil, že to, toho cukru možná to sklidnění tolik nepotřebuje. A nebo to kombinace obojího. A nebo ještě do toho vstupuje něco dalšího, jako to, že mám dopamin ještě z něčeho jiného nejenom ten ale i ten dopamin z toho, že jsem to dokázal a že jsem se začal hejbat, tak mám i, ten endo, i ty endorfíny. Hmm. A protože jsem třeba začal být zase atraktivní pro svého partnera nebo partnerku, takže jsme zase začali sexovat a mám i víc oxytocinu. Jo, takže, takže těch aspektů je tam, je tam samozřejmě vždycky víc. Já nemám rád ten jeden úhel pohledu, jenom je to černý a nebo je to bílý. Ne, hmm. to tak nikdy není. Chápu. Ještě se možná vrátím k tomu, jak. Ty jsem... No, ne, já jsem se možná ještě chtěl vrátit úplně k tomu, jak jsme si říkali, jako nějaký to státní nařízení, pojďme si říct, jako, jak to mají teda lidi dělat nebo nedělat nebo to. Když jsme se bavili o tom jako post-COVIDu, no. protože mám pocit, že vlastně jediný, co já, co mě se vybaví, když řekneš tady ty jako státní doporučení a tak dále, je ta, je ta pyramida vlastně potravin. No a to je v podstatě o tom, že pořád tady vytváříme nějakou zase ano je, je to něco co těm lidem má trošku trošku něco napovědět Aha. ale uh, na druhou stranu proč by to dělal ten člověk hmm. jakou má motivaci to dělat když jo. ty mu řekneš hele tady sice je nějaká pyramida ale Jo, cholesterol, no to máte z nezdravě životního tady máte statiny. Jo, hypertenzi, no ve vašem případě je to zase z že se stresujete a blbějíte, no tak tady máte nějaký antihypertenziva. Jo, cukrovka, tak mám ta antidiabetika a když to nepůjde, tak si píchnete ten inzulín. Že? Proč by to ten člověk dělal, když mu nabídneš instantní řešení a ještě ke všemu všechny tyhle sračky? Bavíme-li se o těch potravinách, které jsou na tom vrcholku, jsou velmi levné. Tak kde Mám nějakou motivaci něco dělat. Hmm, hmm. Na jedné straně, tak s výchovou dětí, mu řeknu, nedělej to nebo tě zbiju, nebo tady v tom případě ani neříkáme, jenom říkáme, nedělejte to. A, a pak ho v tom jednání ještě podporujete, vlastně nepřímo. Hmm. Uh, já se dostávám k tomu, už jestli ty se říkal, že to je vlastně jednoduchý, jestli existují nějaký univerzální univerzální rady, jestli vlastně stačí ten jídelníček v uvozovkách, která si jako vytisknout 20krát a dát těm tvým 20 klientům, kteří přijdou, nebo tam hrajou roli nějaký typy, nevím, neurologický typy a všechno. Všechno, všechno. Tam je to o to, tom, že toho člověka potřebuješ aspoň nějak poznat. Hmm. Uh, to, to zásadně nesoudit že vůbec nevíš. Jako to máš určitou dobu na to, kdy toho člověka můžeš nějak navnímat. já mám asi trošku ten dár, že mě se to daří poměrně rychle. A toho člověka vlastně pochopit nebo zjistit, co, co, všechno se vlastně stalo a co vlastně jsou takový ty základní, základní kameny toho, že toho to vytvořilo do, do té podoby, v jaký, v jaký je. Samozřejmě teď jsou tady ještě do toho vstupují geny, který, když se hádáme, jestli ty geny jsou 40%, 80% nebo kolik to je, pak do toho vstupuje ještě někdo s karmou a s duší a nevím s čím. Prostě mě jde o to pochopit, v čem ten člověk od malinka vyrůstal, jak dostal naloženo, jakou má vlastně motivaci, co ho nějakým způsobem brzdí a tak dále a zkusit najít tu motivaci tak, aby pro něj byla jako, jako silná. To znamená, aby ho to, aby ho to tam udrželo a potom najít ty způsoby, jak to udělat, tak aby se k tomu postupně propracoval. To znamená, za mě ten, ten jídelníček kolikrát je jenom to svítni se tady do trneka, do trička a na sněžku, což jako spousta lidí, nezv, jako tam ještě přistupuje do toho jakoby víc faktorů, z hlediska té mé práce, takže to, to kolikrát nejde. Takže je to o tom domluvit se na tom postupu, protože většinou proč ten člověk má blbý jídelníček, protože má rozbitých jako celou řadu různých faktorů kolem, jako je třeba spánek, jako je práce se stresem, jako je nepohyb, že a tedy. Většinou ty lidi vůbec nejsou schopní sami sobě nastavit tak, jak to chtějí po všech ostatních režim, pravidla a tedy. sami sobě teda ani omylem ve většině případů. Takže začít třeba jenom tím, že to začneš dávat do škatulek a začneš to uklízet, či ten člověk třeba řekne po tom měsíci: Hele, zvládnu jsem vstávat v pravidelný čas a zvládnu jsem jíst třikrát denně. Říkáme: OK, tak přidáme, zkusíme něco dalšího. Samozřejmě má návod třeba hned od začátku. Uh -huh. Ale já po něm nechci, aby to všechno od začátku hned teď tady dělal, protože to stejný jako: Hele, ne, vůbec to neznáš, nikdy to neděláš, jak se slíkni do tenek a vyběhni na sněžku. Uh -huh. Takže to je o tom, že ten člověk fakt někde v půlce nebo v první třetině zjistí, že je úplně v háji uh -huh. a že na tu sněžku prostě nedojde, tak, tak to vzdává. Ale v momentě, kdy mu řekneš, hele, tak jako se oblíkni a začni chodit kolem té sněžky. A aj zjistí, že chodit umíš, tak zkusí kousek vyšla třeba sundej si bundu, protože už jsi zahřáte a je ti teplo. A tímhle tím způsobem ten člověk se může vyšplhat, vyšplhat až na, po, Bohužel je to něco, co pro většinu lidí, která jako vždycky byla v tom hele pilulka, hele pitlík, hele koktejl, hele něco, je tohleto takový jako trošku složitý, ale v tom, jak ty sociální sítě a ty ostatní platformy nemám rád, tak v tomhle tom je to úžasný, protože tím, že vlastně mám tu možnost prezentovat ten svůj názor na to, jak to dělat a tu svoji práci, tak ke mně vlastně už přichází jenom lidi, kteří už jako přijdou s tím, že ano, víme, že to není o tom si koupit ten pitlik nebo dostat tu tabletku, ale že to je o nějaký složitější práci. Takže zase, jak jsme u toho, že nic nemá jenom černou nebo bílou stranu, tak ani ty sociální sítě, které nadáváme, že kvůli dětem a kvůli všemu, no tak zase na druhou stranu nám to umožňuje jako šířit jako svoje názory a zase ovlivňovat někoho jiného a dát mu možnost volby. Takže, takže tak, jak já rozhodně nesouhlasím s tím, jak se tady dneska říká, jak svoboda není, a, a názory říkat nemůžeš, a, a jak, jak jsme na tom špatně ne, jsme na tom nejlíp co jsme kdy byli. Že? Za názory se tady zatím ještě nezavírá. Pořád ještě může šířit, jasně. Ano, asi se občas někde něco ztratí, ale v minulosti už by si sklepe tam a někde seděl, že? takže jako, pojďme furt ještě toho jako využívat, že pořád ta možnost je nikdy nebyla, nikdy, nikdy ty řekneš tady jednu myšlenku. Ale ovlivníš tím třeba během chvíle 100 000 lidí. Jako kdy se ti to kdy v minulosti povedlo? Hmm. Tohle. Takže pojďme to. Jako mě už na tom sre S prominutím, na tom všem. Ať je to jedna nebo druhá strana. Že už zase strašíme. A ten strach si řekněme, že je to úplně to nejhorší. Já chápu, že jedna strana straší záměrně, že jo, protože, protože chce ty lidi někam domanipulovat. A teď ta druhá strana straší, protože. Má, má strach, že ty lidi neprocitnou a potřebuje jim tím strachem otevřít ty věci. Já si nemyslím, že to je v podstatě ta, ta nejlepší cesta, že to je někde úplně o něčem jiným. Že to je o, o tom, a to říkali vždycky, jako dát tu naději, dát tu vizi. A ne to říká, hele, je to v je to prostě úplně, úplně špatný a, a jako jde to všechno pryč a Bůh ví, jak dlouho to tady ještě všechno bude. To je přece nesmysl. Že? Mm, mm, ale jako vrací se to zpátky k tomu, jak říká, že nic není černý nebo bílý, že jo? A e, já, jsem jako nedávno vlastně koukal na těch 6-7 let dělání rozhovorů tady s lidma jako ty a vlastně jedna z těch věcí je přesně nějaká ta jako střední cesta jo, akorát, že ono v tom mediálním prostoru, to jako nemá takovou odezvu, když těm lidem řekneš, ale vlastně, buďte tak jako v pohodě, nebuďte ani v jednom tom extrému, no, to tady... je dobrý být se sebou jako vlastně, jako trošku furt nespokojený, ale vlastně zase ne moc ne, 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 a trošku spokojený. Já bych tady šel ještě trošku, trošku jinou cestou, Aha. Uh, já chápu, kde to vzniklo, protože teď mu to samozřejmě nechci vkládat do úst, ale myslím si, že v rámci nějaké ekonomické reformy která tady byla před těma 20 lety nebo ještě, ještě dříve, tak nevím, jestli v té době byl minister financí nebo předseda vlády Václav Klaus, myslím, že to řekl, že neexistuje zlatá střední cesta. A já si myslím, že všechno je zlatá střední cesta, že nemůžu jako jít z jednoho extrému do druhého. A to my v podstatě jsme. Já mám pocit, že čím ten extrém je blbější, tím líp nám to z nějakého důvodu dělá, což pro mě je nepochopitelný. Ale někde jsem četl, že člověk, který má sklon k závislostem, tak i vyhledává špatný zprávy a je na nich závislý, což pro mě je ve svý podstatě nepochopitelný. Ale podívej se do jakéhokoliv zpravodajství a pořád tam teče krev a někde se mydlej a, a, a nehody, že jo, mrtvoli a, teď na to všichni koukají, ale jako ty pozitivní věci, těch tam jako moc není. Hmm. Takže a je to v podstatě i o trošku změně rétoriky, protože jak jsi to říkal sám na začátku, s těma ustrašenými se jako dobře hejbe, že jo? ten ustrašený je takový ten dobrý konzument, do, dobrý požívač, když toho člověka vystraším, že jo? tak jedu už rovnou na ty základní Emoce, instinkty, že jo? Takže ten bázlivý člověk začne hromadit, začne se uzavírat, uh, začne, začne nakupovat, začne se zajišťovat že jo? A, a tak dále, začne se chovat velmi sobecky, Je. protože má pocit, že musí přežít. Ale e, k těm extrémům mě napadá ještě jeden takový zajímavý fenomén. E, a to takový ty, mm, přemýšlím, jak se tomu vlastně správně říká, takový ty velký transformační programy. Teď jako za 6 týdnů nebo 12 týdnů, jako překopejte svůj život a budete každý den cvičit. A víš, a jako co si o tom myslíš, protože ve svým podstatě já jsem k tomu byl trošku kritický, protože si myslím, že to není přesně takový to dlouhodobý udržitelný to, o čem se tady bavíš. Na druhou stranu je možný, že to těm lidem nějaký ten jako impuls a ukázání možná té cesty jako je, občas dále. Ale, ano, uh, asi jo, ale mě na tom, vadí to, že se z toho zase jako udělal ten, ten biznis, pochopitelně, hmm. jako velký biznis, jo? Takže Asi. i z ezoteriky je biznis, z mystiky je biznis, prostě ze všeho, ze všeho dneska je zase, zase biznis. Což samozřejmě nikdo ani zadarmo, ani kůře nehrabe, že naprosto to chápu. Ale já mám pocit, že někdy je to velmi neetický, přesně lidem zase slibou zázraky, nebo se jim dávají ty naděje takový ty, jo, hele, pojď tady 12 týdnů a je jiný člověk. To je nesmysl, že jo, to je samozřejmě absolutní nesmysl. Zeptej se jakýkoliv bojovníka, jestli za 12 týdnů byl hotový. Jestli za 12 týdnů byl připraven na to postavit se do ringu a nechat si rozbít hubu, že jo, jako řekne, že to je ani omelem. Jo? Nebo jestli někdo za, za 12 týdnů je, je, schopen nevím čeho všeho, jako jak trpět. To znamená, je to všechno o něčem postupným a zase je to o, ne o nějakým jakoby univerzálním programu, ale já potřebuji jedno jediné, což samozřejmě mi tam ve spoustě případů chybí a je to něco, co chybí téhle společnosti celkově, což je filozofie a filozofové. A já vlastně napřed potřebuji vidět, proč to dělám. Že nejenom proto, že se o tom všude mluví a teď by tohle, ale bude to zlý, tak musíme se transformovat a, a budeme půjdeme do nějaký jiné éry nebo nevím do čeho všeho, tak musíme se transformovat. Toto přece není moje. Já potřebuji napřed vědět, co já od toho života chci. A potřebuji to pochopit, že abych jako šel o kousek dál, tak mi to nějakou práci asi bude stát. A pak, když mi to nějakou práci stojí, tak mi najednou si sednu a řeknu, ty vole, ale ono je to navždycky. To není na 12 týdn. To je přesně o tom a možná si to vyzkoušel sám, že čím větší víc těch věcí zvládáš, tím ale těžší věci jsou před tebou následně, kdy se musíš rozhodovat. A to není o tom, že prostě za 12 týdnů nebo za 10 nebo nevím, za jak dlouho si tady něco absolvuju a, a jsem hotový. Nejsem. To, to, to ve své podstatě asi, asi nejde. Jo, já tam na, na sobě, a to říká i dobrý věci, říkají, že hele, každý vždycky mají pocit, že když něco udělali, takže jako už všechno vědí, všechno zná, teď si sednou na tu lavičku, odpočinou si a před nimi se otevře ten vějíř těch cest dalších, kamít kam jít. A to stejný je, je, i s náma. Že jo, to je prostě, jakmile jednou začnu, opustím takovou tu uh, dominantně spotřební společnost. Já rozhodně neříkám, že se z nás mají stát jako buddhističtí mniši a modlit se v klášteře, to ani omylem, o tom asi ten život jsme si takhle nevybrali nebo nenastavili, ale ve chvíli, jestli řeknu OK, tak eh, není ten můj život sice, jako mám všechno, ale furt se cítím tak nějak jako trošku blbě, tak se začnu zamýšlet nad tím, proč to tak je. A to je ten, ten první krok, že, eh, který potřebuji udělat, to znamená zjistit si, jak říkal jeden můj kamarád, říká, už když jsem přišel, já jsem měl, když jsem přišel do školy, tak jsem měl pocit, že se tam dozvím, proč tady jsem. A říká, a teď jsem se to nedozvěděl. Že? Tak o tom přemýšlím furt, proč tady vlastně jsem, jaká je ta moje role. Ta za západní filozofie, nebo to ne filozofie, ti jako jsi tady o to, aby ses narodil, prožral všechno, co, co můžeš, nakoupit, co můžeš a pak pak zdechnul. Dle pořekadla, jak říká Sir Anthony Hopkins, že žijeme v době, kdy pohřeb je důležitější než neboštík, svatba důležitější než láska a obal důležitější než obsah. To přesně mi přijde, to skutečně tu, hmm. tuhle tu filozofii vystihuje a to je přesně to, že tam cejtím, že ty základní věci jsou nenaplněné, ty vnitřní, že? který radši jako odhodím a pře pře přehluším to Něčím jiným, si koupím nový auto nebo kabelku, nebo si nechám udělat ten tuning od to AMG. Co se mě dneska pobavilo, že vedle mě stál takový fešák s takovýmhle obrovským terénním Mercedesem a teď na to se na mě podíval že? a teď na křižovat křižovatce na to dupnu, že a teď takhle udělal tu zatáčku a zastavil. <laughs> Protože tam šli chodci, tak jenom rozburácel. Že? Spalilo mu asi tak litr benzínu jenom tady na ten jeden start. No, já jsem ho tam v klidu pak předjel a, a jel jsem vlastně celou dobu před ním. Aniž bych potom jako nějak zásadně to udělal, přišlo mi to jako strašně vtipný. Uh, takže ve chvíli, kdy já si dokážu tady jako v klidu roz, rozpoznat, co vlastně chci, kam to vlastně chci. A to si řekněme, že v každý ty dekádě života je to jiný, že jo? Já nemůžu chtít po 20 letým člověku, aby přemýšlel o smyslu života, když tomu nikdy nebyl vedený. Ono možná ani v 50 letech spousta lidí se s ním o tom bež bavit, tak začnou ťukat na hlavu. Co to jako vykládá, že ten Vyton, ta kabelka, to je, to je to, ono, že jo? To, to mi tam přinese to štěstí. Ale pak zjistím, že jí máma. No mě pomazlí, že? Ona mě nepomazlí, že jo, ona... Ještě chvíli ty lajky, že když si vyfotím na ten sociální sítě. Jo, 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 jo. ano, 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 ty lajky chodí, ale u toho, ty vole, kráva, vidíš to, tam má si, tam měla štěstí, že si pořídila, to, to stejně si nekoupila ze svýho, že jo, to tam, jako, to ti tam, hm, ti tam někdo hodí s úsměvem ten lajk, až, hm. <laughs> jo, takže to jako... Ale jo, jasně, je to v podstatě lajky like je geniální věc, jo? to myslím, že říká neurolog profesor Martin Stránský někdy v nějakém podcastu, jak vlastně tohle vznikalo, jak vlastně u toho seděli ty neurologové a měřili hladiny dopaminu v mozku, který ten signál ti vlastně zvýší nejvíc dopaminu a vytvoří ti závislost hned na té sociální síti a proto ty lidi ráno stávají a první co, tak se mrknou, kolik dostali lajků, na ten příspěvek, protože jinak vlastně pomalu ani bez toho, aniž by si hned zvedli ten, vlastně ten dopamin, že jo, závislá, mm. si, že tak, tak nejsou schopný fungovat. Takže to je takový jako složitý že jsme to strašně zamotali, ale teďka <laughs> dost. <laughs> no, to znamená, to zásadní je, je vlastně si zjistit to, co říkal ten můj kamarád, proč tady vlastně jsem a proč to všechno mám dělat. Pokud si zjistím, že na moje filozofie je ten konzum, mm. No tak holce smířím s tím, že asi budu trošku tlustý a nebudu úplně zdravý, ale budu hromadit ty věci a bude mi fajn. A pokud zjistím, že to mám na druhou stranu, no tak mám možnost si furt vlíz někde do nějaký rezervace, žít tam v jeskyni, možná, že něco takového najdu a pokud si řeknu, ta zlatá střední cesta je pro mě, že teda budu si trošku užívat těch vymožeností, ale zároveň si taky chci jako prožívat nějaký rozvoj, ale nemusím mít každý dva roky nový auto a nemusím mít doma plnou skříň jako věcí a každý rok nový mobil. Uh, ale stačí mi, když se trošku jako uskrovním, protože tady mám i ty, ty druhé věci, což jsou ty emoce třeba od dětí a ten hezký vztah s tím partnerem a hezký, a všechno to ale musí začínat u toho, že mám hezký vztah sám k sobě, abych sám sebe nemusel umlacovat těma, těma kabelkama, těma autama a tím vším ostatním. Anebo hmm. A nebo pak, pak to řešit těma blbejma dietama z pytlíku, protože jsem se tak jako tak dlouho jsem se utěšoval, až jsem zjistil, že jsem se utěšil o plus 10 kg. Takže všechno vlastně začíná u té sebelásky. Hele, pro mě <laughs> sebeláska je takový trošku zprofanovaný pojem. A jako mm. mě to tak jako malinka to, i když jako je to dobře, mm. ale pro spoustu lidí to smrdí trošku narcismem. Já bych to, ja. já v tohle používám slovo sebe, pomlčka vědomí. Mm -hmm. Jsem si vědom sám sebe. A to, to není o egoismu, že jo? ani o, o narcismu, ani o něčem jiným. Prostě vím, tohle jsem já takhle já fungu a tam chci dojít. A tímhle chci být. To je sebe vědomí. A proto, protože tohle to vím, tak k tomu se potřebuji vyspat, k tomu potřebuji si občas zameditovat, k tomu se potřebuji hejbat, tak k tomu se potřebuji dobře najíst, protože to jsou všechno prostředky k tomu, abych se dostal v životě zase o kousek dál. To jsou ty podpůrné věci, protože bez nich to nejde. Hmm. Uh, jsou věci, které na který si v poslední době v tom svém oboru změnil názor? Již protože za těch 30 let toho muselo být jako spoustu. Napadej mě, když podle mě před 30 lety se furt musel učit, že, že, vajíčka jsou hrozný a když Nezměn. jich budeš hodně jíst, tak tě zabije cholesterol. Těhle myšlenkových zvratů tam samozřejmě bylo, byla spousta, už je to tam zase, ale v téhle rovině, že ty vajíčka zase jako nejsou úplně ideální. Už se to se změnilo, že to jo. Jo, jo, jo před pár lety. Sice ne kvůli tomu cholesterolu, ale kvůli jiným látkám, ze kterých potom vzniká TMAO jako prozánětlivá látka. A, prozánětlivá látka, která může následně způsobit to, že se ti zvýší hladina cholesterolu. Hele, těch věcí bylo, bylo strašně moc, které se objevily a já musím říct, že ten názor jsem si měl v moc věcech a hlavně v posledních, dejme to, v posledních, v poslední dekádě, kdy se ten názor na tu výživu začal trošku víc přetáčet a začal být daleko víc kontroverzní. Hmm. A, nebo respektive ty věci, které se začaly objevovat, začaly stát přímo proti sobě a to nebylo jenom to, jestli vejce jsou zdraví nebo nejsou zdraví, to je jestli tu tučnější stravu a nebo méně tučnou, jestli hmm. živočišnej tuk zabíjí a nebo rostlinný tuk zabíjí a, a tak dále. A to je pořád. A tahle ta debata se vede, vede neustále v mnoha, mnoha věcech. Teď do toho vstoupí i debata, kterou, která mi přijde, že ty zase jako trošičku tak jako na objednávku, stejně jako Green Deal a podobné věci, jako že nemáme jíst maso, a že máme jíst ty, ty, ty falešné věci, ty náhražky, že to je vlastně ekologičtější a etičtější a, a A, takže pojďme tady jíst ty, já to vidím jako trošku oddělený. Víš, jako že nemáme jíst maso, vidím jednu věc, ale jako nevidím tam tu spojitost jako a pojďme jíst teda se toho jako rostlinné burgery. Já tam tu spojitost jo. vidím velmi dobře. Je to hmm. byznys. biznis. Okay. Je to opravdu, je to velký biznis, protože to je jak se Saturnina, jak tam ten strejda chtěl z toho svinstva vyrábět to mídlo. Že? Takže já neříkám, že tady jsou stupní hmm. suroviny svinstvo, ale je to o tom, že z levných surovin, relativně levných surovin vytvářím něco, na čem poměrně dost vydělává. Takže za mě je to o tom, když se jako rozhodnu, když jsme se dostali na velmi tenký let, já vůbec nic nemám proti veganům, ani proti jejich, jejich přesvědčení o tom, že je to takhle správně. Protože to je další, kde je obrovský spor, jestli ten člověk mají spíš masitou anebo rostlinnou stravu, když to vezmeme ale z hlediska živin. Jo. jo? Že tady taky není, není vlastně, jako, jako neřešíme náboženství a ideologie a tak dále. Ale tady se to dostává kolikrát do ideologie. Já. Nikoli do filozofie. Mm -hmm. A uh, takže, já tady, takže co se týče veganů a jejich přesvědčení, protože to je jako filozofický rozhodnutí, že prostě nechci škodit, nechci řešit. Jasně. A jim opravdu to, co ten vegan jí, to znamená ty základní přirozené potraviny, že ten pravý vegan, že nepotřebuje tofu burger, tofu párky, tofu kachnu nebo nevím, co, všechno a seitan a další, ale prostě jí ty luštěniny, plus další rostlinné potraviny, kombinuje, přemýšlí o tom jídle. A pak je tady ideologie, což je takový to, nejeste maso a jeste tady všechny, protože zachraňujete úplně všechno a celou planetu a kupujte si ty naše výrobky. Mm -hmm. Ty jsou drahé na těch já vydělávám. Jako nikdo z potravinářů přece nezbohatne na tom, že ti prodá základní potraviny. Na tom se nedá že? jako úplně zbohatnout, ale v momentě, kdy je přetvořím, předělám, doplním něčím, nastavím, no tak v ten moment vám daleko víc. A proto tady vidím jednoznačně spojitost. Že ti nejbohatší jako v tomhle tom samozřejmě mají nainvestováno. Proč ti nejbohatší neříkají, teda, když chtějí zachraňovat tu planetu, jeste čočku, jeste fazole, jste hrách, omezte to maso, necpěte se tím tolik. Mm -hmm. Jo, to, protože hold na tom tak velký zisk nebude. Navíc si to můžeš koupit všude potom. Nebo si to vypěstovat. Jo, doma třeba taky. Samozřejmě do určitý míry. Ale v momentě, kdy ten trh s tím jídlem ovládáš, no tak... A to ovládáš v případě, že to jídlo vyrábíš, tak je tam, tak je tam spojit to. Samozřejmě neříkám, že všichni to mají jako úplně, úplně takhle, ale, ale jako smrdí mi to. Smrdí mi to v momentě, kdy neřeknu, hele, pojďme jíst, jako beru to, když někdo řekne, pojďme omezit konzumaci masa, jíme ho moc, souhlasím. Pojďme omezit konzumaci kravského mlíka, prostě všech těch různých mlíčných, výro mlíčných výrobků. A rozhodně se nebavíme o sírech, rozhodně se nebavíme o bílých jogurtech a kefírech, ale o těch oslazených. Pojďme říct, jíme toho moc, pojďme to omezit. Pojďme omezit celou řadu dalších živočišných potravin a pojďme se daleko víc soustředit na kvalitní rostlinné potraviny, což není jenom ovoce, zelenina, že? ale to jsou ořechy, semínka, to jsou oleje z toho správně vyrobený. E, to, je, to jsou celozrné potraviny, luštěniny a tedy. Samozřejmě přijde někdo, kdo zastává karnivor, styl, taky to chápu. A říká, ne, tohle to je celý blbě, ale pokud, jako když už teda chceme vyrobit nebo tvořit něco, pojďme tady, netrápit a neřešit, tak proč to není touhletou cestou? Proč najednou je to o tom, kupte si tenhle burger, kupte si tamto? Proč mi jenom řekni, tak si kup ten hrách, vole, uvaž si z toho si k tomu jedno vejce. Schovu, kde ta slepice, jí třeba převáželi a jako žila přirozeným způsobem, sice jako částečně průmyslově, ale není to to vejce z toho velkochobu a to mlíko nebo ten sír, který si dávám zase od krávy, která se extenzivně chovala na pastvě a někdo s tím hospodařil tak, aby to ta kráva nevyžrala úplně, úplně na ale včas je posunul o kousek dál, aby tam nějaká ta biomasa zůstala a kompenzovala zase ten negativní, když už se budeme hmm. bavit, že ta kráva teda hod prdí a, a, močí a, a, a vytváří tu stolice a krkáže spoustu těch, těch skleníkových plynů, tak aby ta biomasa tam to zase trošku eliminovala. Hmm. Uh, jo, jako vlastně souhlas i s tím, co říkáš o tom mase. Ovšem, chtěl jsem se tě zeptat, když jsi zmínil to karnivor. Hm, no. Jestli Víš, protože já vlastně o tom moc nevím. Nečet jsem tu knihu, z který to vychází a tak dále. Chápu, že jsou lidi, kterým to pomáhá na nějaký autoimunitní nemoci a tak dále, to možná dejme bokem. Ale čistě lidi, kteří si přečtou tou knížkou a řeknou si, hele, vlastně ty rostliny se nás snaží zabít, přestaneme jíst. Co, co si o tom argumentu já myslíš? Si to úplně nemyslím. Hmm. Já si to fakt nemyslím, protože. Uh, ano, je, je, možný, že zařazí, větším zařazí se člověk stal lovcem, ale hlavně, když začal teplně zpracovávat, tak udělal obrovský vývojový skok. Ale pořád stavbou trávicího traktu jsme všežravci. A já možná, možná jednou změním názor, že se těch faktů objeví, že jako jsme mas, nebo víceméně masožravci a že ty rostliny tam mít nemáme v tom jídle že vlastně proto tam je ten potravní řetězec, že jo, rostlina, že jo, ten bíložravecí přetvoří že jo, na tu hmotu, kterou my potřebujeme, to potom sníme. A díky tomu tam je všechno. A že ty rostliny skutečně obsahují spoustu svých vlastních ochranných látek, kterým bojují proti tomu, aby je někdo nesežral. Ale ono to má zase v podstatě opravdu dvě mince. Že i ty polyfenoly, že, kterými chceme, tak na jednu stranu fungují jako antioxidanty, na druhou stranu můžou fungovat jako prooxidanty, ale je to, je to o množství. Zase je to v tom případě o tom množství, že vlastně jejich, jejich teze je, že to je ten prooxidant, že vlastně to může být potom jet. Ale když potom zase vezmeme princip Hormeze, který je o tom, proč jsem odolnej vůči zimě. No, protože se té zimě vystavím a zvykám na to ten organismus a učím se na to reagovat. To znamená, i když já si tam dám něco, z té kategorie, někdo říká, že to je pro zánětlí, nebo jako způsobuje to oxidativně, oxidačně v organismu. No tak, ale to, to, způsobí tu kaskádu potom tvorbu těch vlastních tělesných antioxidantů. A to je princip hormeze, že, který je, je, uznávaný dneska. A proč to v té kytce tak je? Proč i ten polifenol funguje na jedné straně antioxidačně, na druhé straně eh, prooxidačně? No, protože jde o rovnováhu těch procesů a v podstatě vždycky to, co v tom těle je potřeba, tak ten organismus si s tím pravděpodobně umí poradit. To je ten stejný problém jako omega-3, omega-6, který by měly být v rovnováze, ale v momentě, kdy přidám víc těch šestek, tak mám prostě problém. Hmm. Takže zpátky k tomu já si myslím, že uh, vlastně ta rostlinná strava, že nás doprovází fakt po staletí, po tisíciletí, jo, tak do toho jídelníčku prostě patří. Hmm. A už jenom tím, že vlastně tam dochází k, vlastně k rozvoji vlastně střev nebo k takovému správný, ne k rozvoji a správný výživě našeho střevního mikrobiomu, byť i karnivore diety jako argumentují vlastně mikrobiomem, že vlastně i u těch požíračů masa je v pořádku a že naopak právě ty autoimunitní onemocnění třeba tak jak si zmínil se tím dají eliminovat na druhou stranu. Já jsem viděl i takové ty kazuistiky, kdy právě tenhle ten styl stravování rozjel tu autoimunitní chorobu. Takže, takže je to pořád o tom, že to musím zkusit. A nedělat z toho tu ideologii. To je ten největší průž, který je, že z toho vytvořím ideologii a teď to tlačím a přesto není. To je, to je přesně o tom, že když jsem ten tolerantní a mám nějakou svoji filozofii, tak já jsem schopen diskutovat s těma ostatníma. Ale ne agresivně ne, svůj názor. ve chvíli, kdy jsem ideolog toho daného směru, no tak v ten moment se stávám, stávám agresivní. Že? A čím je to větší extrém, kolikrát tím větší agresivita. Agresivita tam potom je, to znamená, já potřebuji do té výživy, i do té výživy trošku vrátit té filozofie, aby jsme byli schopni debatovat o tom, kterým směrem jít, ale ne to, že řekneme, půjdeme tudy. To už se jako mockrát ukázalo, že když se zavalilo, tak půjdeme tudy a striktně, tak se sovětským svazem na věčné časy, tak si pamatuju v roce 89, jak jsme měli cnuti na těch transparentech tohleto napsané a pod tím bylo dopsáno to, no to nám to ale uteklo. Takže já bych nerad, aby jsme se dostali do těchto pastí a je to o tom, o tom jídle furt diskutovat, ale o čem asi ta diskuze není, to je kvalita toho jídla. Jo. A to se vracíme zpátky k tomu, tak jak to ta příroda vytvořila. Nikdo to neudělal lépe nikdy. Takže bychom do toho neměli tolik zasahovat průmyslovým zpracováním. A to bych řekl, že schoda napříč všemi různými směry. Jenom mi trošku jako zaráží, že u toho nového veganství se tady tohle tak nějak jako zapomíná. Že vlastně je to o o té kvalitě, protože když to rozeberu a pak na složky, pak to zase složím a něco do toho přidám. Třeba ty v obyčejný zahušťovadla, o kterých říkají zahušťovadlo. A tak to přesně je to, co pak škodí tomu mikrobiomu. Hmm. A proč ta, a ta potravina potom z mého pohledu ztrácí úplně, úplně svůj význam. Protože já, když něco dělám, tak v první řadě je to o tom, že to dělám jako z dobrého vztahu k sobě. Takže nebudu přece jíst něco, co mě s největší pravděpodobností úplně dobře nedělá. Hmm. V té debatě to trošku chybí jako ten aspekt nějaký ty lokálnosti nebo těch, těch vzdáleností. Víš? To je ale pruser. To je ve své podstatě už moc nejde, hmm. protože my jsme to zemědělství zglobalizovali a teď jako úplně tlačit. Já samozřejmě taky mám strašně rád lokál, lokálnost a miluju třeba z cuk a nakupuju jenom na cuku, protože tam skutečně dodávají jenom až na výjimky naši farmáři. Hmm ale kdyby to tak chtěli dělat všichni, no, tak jsme v háji, protože když jsme si tady zrušili bramborářství, zrušili jsme si tady výrobu zeleniny, že jo, ovoce a tak dále, a místo toho děláme, protože se to vyplatí jenom obelniny a olejniny. Jako neříkám, že jenom, že to úplně zmizelo, ale, ale jako já chápu ty farmáře, že, nebo ty zemědělce, že hele, tohle, za tohle se platí, no, tak mám tady pole, tak to budu dělat, protože se chci taky uživit. Takže ono, jako už jako by to asi, asi by to úplně nefungovalo a teď k tomu ještě připočteme tu naší rozežranost, že tak je, a já chci jahody v lednu, že Maruško přines, že? takže dneska už nechodí Maruška, protože je přiveze někdo z Maroka nebo z nějakého jiného státu, ale ta jahoda rozhodně nebude taková, jaká byla v létě a otázka je, a jako faktu jahodu ten náš organismus potřebuje? A nebo mu to dělá spíš hůř než lík? Nevíme, že to jsou prostě všechno další otázky, který to na nás v podstatě, nebo který jsou ještě před námi jako rozkodovat, jestli skutečně ta sezonnost a lokálnost, třeba i z hlediska střevního mikrobiomu a nějakých periodických změn, ke kterým vlastně v té době docházelo, tak jestli i tohleto není jako jedna ze zásadních, zásadních věcí. A to mě třeba u, u spousty lidí, kteří jsou ideologicky zaměřený na nějaký směr, mě tam třeba tohleto jako, jako to vnímání těch souvislostí chybí. Já si pamatuju na diskuze typu, Uh, jakože nemůžeme teda zabíjet ty zvířata budeme jíst jenom, jenom ty rostliny, tak jsem dal jako otázku, a jak dostaneme do toho spole zpátky tu organickou hmotu? Tak jsem na to dostal odpověď, no, tak tam dáme tu chemii, ne, teď to stejně roste na základě té chemie. A jsem říkal, no ale když tam budeme fudlejt tu chemii, tak dneska je prokázáno, že ty pesticidy ničí. Nejen náš mikrobium, ale hlavně ten půdní mikrobiom. Ale díky tomu nám tam neustále klesá i množství té organické hmoty. Tak jak to tam bez těch zvířat dostaneme? Nebo ty pole budeme nechávat teda fakt sedm let ležet? Ladem? Aby se tam něco obnovilo? Takže budeme kácet další pralesy a další, aby zvyčovat množství orní půdy? Jako mně to přijde celý v podstatě nedomyšlený a jenom z toho důvodu, že tam je na jedné straně ten biznis, ze kterého vznikla ta ideologie, a není tam ta filozofie a není to o tom, to, co já jsem říkal na začátku. Hele, pojďme to vrátit k té kvalitě a pojďme omezit konzumaci toho, co možná pro ten, teda ten ekosystém je ta velká zátěž. Ale nemyslím si, že jsou to ty krávy, které se pasou v té přírodě, ale jsou to možná ty krávy, které jsou koncentrované v těch obrovských kolech, což jako v tom je typická Amerika, že jo? kde ty zvířata jsou prostě narvaný na ploše jako v obrovském množství a tam je to vlastně to epicentrum produkce všech těch, všech těch skleníkových plynů. A pak je tady druhá věc, o který se tak jako mlčí a to je to, kolik toho vyhodíme. Hmm. A to je, já jsem podle jednoho zdroje, jako určitě je to víc než 100 milionů tun ročně v Evropě já jsem dokonce našel, 153 milionů tun za rok 2021. Což když vezmeme, že tady je 460 milionů obyvatel a každý člověk s ním, počítejme, 1,5 až 2 kila jídla denně, tak jenom když si to spočítáš, tak je to 200 dní jídla pro Evropu. My vyhodíme. Proč se neřeší tyhle ty věci? Jak uspořít, jak ušetřit, jak neprodukovat potom tolik? Hmm. Chce to ale někdo? Jo. Ale ty, jak jsi mluvil o té kvalitě a půdě a tak dále, chtěl bych se ptát ještě na tvůj názor, protože to je častý argument uh, pro suplementy. Musíme dneska brát suplementy, protože ta půda už přece není tak kvalitní a ty rostliny už nemají to množství těch prvků a nutrientů, které dřív měly. Uh. Čím je to vyprodukovaný přirození, tak se ukazuje, že tam toho je víc, to je, jak jsme se bavili no. na začátku, a to jsme u těch sporných látek že, a tak dál. protože čím víc tu rostlinu, čím méně ji chráním, čím víc jí nechávám v podstatě jakoby ležet nebo fungovat si, ať si roste jak chce, tím víc třeba těch nutrientů, kterým potom suplementujeme. Asi tam potom je. Samozřejmě v momentě, kdy vytvořím ty podmínky jako příjemné, hnojím na list, že jo, a tak dále, nebo zavřu do skleníků, tak aby tam nebylo, tak samozřejmě těch, těch živin tam asi bude o trochu méně. Otázka, o kolik moc méně, já jsem ty studie hledal, koukal jsem na to, zase tak jako zásadní rozdíly tam tam nejsou. Jo. Takže ano, já si myslím, že jsou určitě věci, které bychom měli suplementovat. Omega-3 polynenasycené masné kyseliny. Výrazně nám chybí. Vitamin D3 výrazně nám chybí. Mnoha lidem chybí prostě hořčík. to znamená, takhle bychom mohli pokračovat a pár těch věcí bychom našli. Ale určitě to nebude taková trága, jak se, jak se líčí a že prostě musím brát vitamíny, abych byl zdravý a minerální látky a sypat do sebe tuny různých antioxidantů když začnu se trošku věnovat a pochopím princip hormeze, to znamená, když ten organismus začnu trošku zatěžovat, no tak on si s tím potom daleko lépe poradí. Ale když ho zatěžu, tak mu pak na druhou stranu potřebuji dát trošku kvalitní jídlo, abych mu dal ty prostředky. Já ho nemůžu furt řezat holí přes záda a nechat ho spát potom na, na slámě, uh, ve chlívě, kde je 0 stupňů. Že jo? To, to, nejde. Že jo? Já jsem přemýšlel, jestli v tom je nějaká střední cesta, víš, jestli, protože ono, když přesně takhle máš tu omegu, že jo, horčík, Dčko, nějaký lidi si na podzim vezmou C -čko a tak dále, a vlastně skončíš u toho, že budeš třeba jako sedm krášku ráno. A, a já bych řekl, si, nejsi já... na to ještě mladej. Uh, já bych řekl, že to je v podstatě o té zátěži, protože tady je na druhou stranu celá skupina lidí, která se možná bez té suplementace neobejde. A to uh -huh. jsou lidi, kteří fakt jako aktivně a hodně sportují. Takže tam potom, protože ty normy nejsou že stanovený. my nevíme, kolik ten, ten, my víme, že běžná žena 2000 kcal, běžný už 2500 kcal, na to jsou nastaveny i nějaký doporučený denní dávky, vitamínu, minerálu, my máme nastaveno pro děti v určitým věku, pro přestárlé, pro těhotné, pro kojící, ale nemáme pro sportovce. Jo, tam, tam to nikdo ve své podstatě neví a tam je otázka, jestli i ta obrovská spotřeba a to abnormální opotřebení toho organismu, který je, protože je to abnormální, je to i extrémní zátěž, nepřirozená zátěž, si řekněme zcela na rovinu, tak jestli sebou nenese i daleko větší výživové požadavky, samozřejmě z hlediska příjmu makronutrientů určitě ano, ale pak, když do toho započteme, že v tom třeba není tolik všech těch ostatních věcí, tak jestli ten sportovec třeba nepotřebuje fakt jako daleko víc než ten běžný člověk. Takže, takže tady, tady, protože těch sportovců je relativně málo, přece na to nikdo nebude dělat jako zásadní klinické studie, kolik vlastně ten mm -hmm. sportovec, a teď bychom ještě museli, to, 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 je dost jako nepostižitelný, protože někdo sportuje, trénuje dvě hodiny, jde, někdo čtyři, někdo šest. Jo. Jasně, někdo Já běhá rychle, někdo pomalu. Tak, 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 takže tady, tady to mm -hmm. asi nepůjdeme, ale shodneme se na tom, že ten člověk opravdu potřebuje o něco víc než běžný člověk. Takže možná tady, tak tady to pole působnosti se otevírá. A pak ale je potřeba taky zohlednit to, že my jsme se trošku zdevastovali, takže třeba na začátku něco málo potřebujeme přidat, že jsme se zničili i psychicky, a nejsme schopní odpočívat, nejsme schopní se sklidnit, takže i ta příroda v tomhle nám může pomoct. Je potřeba myslet na to, že i spousta léků vychází vlastně z přírody, z přírodních extraktů a pak jsou převedený do, do té chemické formy, takže není to o tom do sebe paušálně něco sypat ale pečlivě vyhodnotit třeba ještě po konzultaci s někým, hele, teď je zrovna to období, kdy potřebuji přidat třeba nějaké adaptogeny, antioxidanty a tak dále, aby ten systém to lépe zvládal, protože mu nachystám, se mu nachystal větší zátěž. Nebo teď si potřebuji dát něco, co mě trošku sklidní, protože až když se trošku sklidním, tak jsem schopen jako postupovat dál v nějakém tom přemýšlení sám o sobě, protože v momentě, kdy se shodneme, že se furt klepe, že jo, jsi ohrožený, jsi furt ve střehu, jsi neklidnej, no tak, tak všechno se ti pak zdá jako bubák a, a velké a nikdy nic jako nedáš do té formy, tak jak to potřebuješ mít, aby si se dokázal rozhodnout a jako dobře rozhodnout sám pro sebe a posunul se někam dál. Hmm, Kdy si najdu o tom informace, nebo kdo ti poradíš? Protože na jedné straně vidím tu éru personalizované medicíny a jako vlastně, že dneska, pokud máš ty peníze, zase je to biznis, tak vlastně si můžeš udělat ty stovky intolerancí a hmm. rozbory a testy DNA. A jak je vlastně dneska trend ten biohacking, tak to jako posunout až na tu hranu toho. Já... Si tady s tím, jako nejsem asi úplně jistý, jestli t ten biohacking je to, co je dobře nebo, nebo není dobře. Jo. Já asi se furt zastávám toho, že chci ten organismus trošku poslouchat sám a trošku být jakoby tvůrce toho, toho svého života sám. A ne to, abych měl všude zapíchaný nějaký čidla a hodinky a pásky a a tak se do, dopracoval do toho, že mi najednou něco začne hele že dvakrát ráno si měl vyšší cukr běž k doktorovi, protože bys mohl mít třeba cukrovku nebo, nebo něco podobného, nebo mi začnou najednou skákat reklamy na, na další věci. Já prostě odmítám ráno stávat s tím, že jsem si jsem se báčně vyspal, a je ty vole, hodinky ukazují, že ne, hmm. tak to mám zkažený celý den, a vlastně nemůžu nic dělat, protože se víc spolehnu na, na ten přístroj než, než sám na sebe. Nechci to zase jako odsuzovat všechno. Samozřejmě, ve chvíli, když ten člověk je v nějakém stavu a není v dobrém stavu. A, jak se říká, třeba cukrovka nebolí. Že? Tak v ten moment, když mu něco ten signál ve své podstatě vyšle, aby s tím začal něco dělat nebo ho na to upozorní, tak je to asi jako fajn. Ale na druhou stranu, já si pamatuju na, na jednu věc, a kdy jsem šel na preventivní onkologické vyšetření, a moje jedna kamarádka lékařka mi položila dotaz. A proč tam jdeš? Já říkám, no, abych věděl, jaký mám rizika. A on říká, a co se změní? Já říkám, no, začnu se třeba k sobě chovat líp. A on říká, a na to potřebuješ to vyšetření? Nemůžeš se k sobě začít chovat líp od začátku? Aniž by tě napřed někdo vystrašil. a já jsem Hargot, asi na tom, asi na tom něco bude. E, proč se jako strašit ve svým podstatě od začátku? Proč stejně, stejně, to neovlivním jinak, stejně se nezačnu vlastně chovat jinak, než jak, jak ve svým podstatě můžu? Tak proč to nezačnu dělat rovnou, aniž bych se napřed vystrašil a začal to, to tělo víc poslouchat a ve chvíli, kdy mi vyšlo nějaký varovný signál, tak v ten moment to jako opravdu řešil. Hmm. Jo, takže jsou to, to, jsou ty, ty dvě rozdílné filozofie, takže a ono se ukazuje, to jak s tím autonomním autem, že v momentě, kdy to auto stále víc a víc přebírá těch úkolů za tebe, tak vlastně ty blbneš, že následně nevěnuješ tomu pozornost, nevnímáš se, nehlídáš se, protože věříš tomu autu a ono to vypadá, že to zase až taková sláva asi nebude, že by ty auta jednou fakt jezdili sami, že vlastně pořád tam bude potřeba ten člověk a Vem si to, že když je kritická situace v letadle, tak vždycky to přebírá ten pilot a ta, ta, ta autonomika je tam, nebo ten, to, to, autonomní řízení tam jenom do určitý míry, ale ten člověk to vždycky musí následně vyřešit a pokud by ten pilot nebyl furt cvičený na, na, tyhle ty situace a spolehl se jenom na to, ono to nějak dopadne, no tak, tak, možná bychom těch nehod tady měli podstatně víc, protože to všechno zachraňují ty lidi potom tam. Hmm. A ta technika jim jenom pomáhá. A já chci, aby to třeba u mě a u mých dětí zůstalo v tom, že to zásadní řeším já a ta technika mi pomáhá. A ne, že ta technika to přebírá všechno za mě. Protože ten lidský mozek vždycky bude dokonalejší. Jenom ho na to musím cvičit. Hmm. A když se tomu trošku vrátím, když chci zjistit, jaký suplementy nebo jestli je mám vůbec brát, hmm, co by člověk doporučil, nebo bys mu prostě řekl, hele, vykašli se na to a tu měsíčně dej za kvalitní šídlo. Uh, napřed bychom se domluvili na tom, jestli ten jídelníček je fakt dostatečně kvalitní. Uh -huh. A to, jak to říkám, to je jak s aditivama. Že? Já mám možnost, kdybych měl možnost si vybrat, tak spousta lidí tankuje tak, kdyby ještě existoval normál, takže, uh, takže do té nádrže u toho auta, který má jezdit na ten 100-oktanový benzín, a tankuje ten normál nebo petrolej, protože ono to na to taky jede a pak si jednou za čas vzpomněl, že hele, bych něco pro ten motor měl udělat a pikl, tam pixlu nějakého aditiva, že? nebo je užívá současně. Takže já napřed potřebuji vyladit ten alespoň 95-98 oktanů benzín, hmm. abych jako věděl, že tomu tělu dávám ten správný základ, dát mu i ten servis, ty voleje a ty pravidelný výměny atd. No a když tohle to mám, tak si řeknu, hele, a co kdybychom to ještě kousek posunuli dál? A v ten moment to přichází jako do úvahy začít tam k tomu něco přidávat. Ale základ je vždycky v tom dobrém jídle. Vždycky to je základ. Hmm. Zatom se ti ještě na makroživiny. si trošku zmínil ty makra. Není už to mrtvý dneska? Je to furt jako relevantní? Já, samozřejmě, že to je relevantní. Aha. Pořád je to relevantní. Jo. To je. Uh, pořád je to o tom, kdo se a co dělám a podle toho, podle toho potřebu. To, to je, zase bychom to nemůžeme jako úplně vypustit, že? protože jako spousta lidí bydla jenom dorty a sladký a řekli by si, že to je jako v pohodě, tím budou chybě bílkoviny, kvalitní tuky, vláknina, že? vitamíny, minerální látky a tak dále. Takže jako ty, ty, makra furt jsou důležitý a když začneme u bílkovin, tak je to a přesně o tom, co dělám. Hmm. Takže když nedělám nic, tak mi stačí záchova. Ale čím jsem fyzicky aktivnější, tím potřebuju víc. Nebo když stárnu, že? a to tělo už má tendenci jako víc katabolizovat a ta svalová hmota ubývá, taky asi potřebuji víc. To dítě, když se rozvíjí, tak přepočtu, taky potřebuje víc. Když jsem aktivní, hodně aktivní, tak potřebuji celkově i víc sacharidů, i víc tuku v tom jídle. Takže, takže makra rozhodně nejsou mrtví, jako určitě ne. To jako hmm. kdyby jsem přišel doktor, doktor gastroenterolog z nějaké jednotky, kde se, že se to řeší parenterálně, tak se začne ťukat na hlavu, jako někdo může vůbec řešit, jestli tohle to je, či není důležitý, protože když já se třeba potřebuji hojit, potřebuji regenerovat, tak ty živiny prostě potřebuji a nemůžu do sebe natlačit jako jen tak něco, to potom fakt to můžeme celý hodit na potravináře a, a na jejich biznisový zájem, ať to vyrábí, ať to hezky vypadá, ať se to nějak tváří, ty to jedno, to v žádném případě. Nejvíc jako mě to, na to přivedlo to, že se tady bavíme o tom, že vlastně, nebo měl jsem trošku pocit, že je důležitější, jako co to je, to, to pod tím. Jo? Ne, to je, ta, to je ta druhá věc, že jsme tím měli začít na začátku, že je důležitý, jsou ty živiny a následně z čeho pochází, co je vlastně zdroj. To není to o tom, jako, že neznám čistý a špinavý peníze, já chci v tomhle případě jíst jenom čistý. Já chci jenom, je jenom kvalitní jídlo, protože to špinavý není. To už tady taky jedno bylo, že ne, hmm. že jsou jenom peníze. Hmm. Není jenom jídlo. Je prostě kvalitní a nekvalitní. A já potřebuji vědět, že mám takovou potřebu bílkovin, takovou tuku, takovou sacharidu, vlákniny a všeho další. A teď potřebuji vědět, odkud to mám načerpat, aby to pro ten organismus bylo kvalitní. Takže ty, nějaká ta ekonomika toho hmm. organismu na začátku a ty rozpočtové zdroje hmm. vždycky prostě aspoň zhruba být musí. Aha. ale já můžu jíst jenom ke dlubny a můžu být bio, super, duper, ale asi pravděpodobně umřu, protože nebudu mít dostatek bílkovy, nebudu mít ani energii, nebudu mít nic, protože jenom z těch, z těch kedluben, pokud si k tomu neumím jako přičerpat tu pránu, což je věc, který já vůbec nerozumím a nechci se do toho pouštět, no tak na těch kedlubnách pravděpodobně jenom, jenom nepřežiju. Hmm. Mě přišlo zajímavé, že třeba dřív se říkalo, že si a, a z toho světa vlastně taky vycházelo z takový ty kulturistiky a tak dále a říkalo se, hele, musíš prostě jíst si, nevím, dva gramy proteinu na kilo, no, váhe a tak dále. Fůl, no. no. ale není to už vlastně dneska, víš, jako dneska zase máš spoustu studií, který ti říká, hele, vlastně jako moc proteinu taky není dobrý, to tělo se s tím taky jako neporadí a nestřebá to a tvoří poradí, to něco dalšího. Poradí, jako u tam, to zase, kdyby jsi šel do toho karnivore, no, tak tam to zase, zase bude trošičku jinak. No. Těch, to, to je dneska ten, ten průšvih, že těch studií je moc a že si vlastně ve spoustě věcí odporují, protože můžu nadizajnovat nějakou studii s něčím tak strašně nespolehlivým, jako je člověk, je, je dost komplikovaný, protože myši můžeš zavřít, že jo? myši můžeš jim vytvořit prostředí, jaký chceš a, ty, a krmit je, jak chceš. Ale jak to chceš dělat s lidmi. To je hmm. jako trošku komplikované. Takže takže ty protichůdné studie neustále budou a samozřejmě pak je v tom hromada biznisového zájmu že? i v rámci těch studií. Takže takže mno dneska vyznat se v tom, která ta studie je validní a která ve své podstatě validní není, to je de facto nadlidský výkon, proto třeba zásadní jsou už spíš takový ty metaanalýzy, hmm. kdy se dá říct ano, je to, je to doopravdy takhle. A, takže jako já vzhledem k tomu, že se pohybu ve, ve, všech různých možných a snažím se být v té výživě spíš filozof než ideolog, uh -huh. tak jako vím a, a třeba s jedním z tím, kdo zastává to velké množství bílkovin, tak natáčím a je to v podstatě Jirka Vacek, že, který jako je naprosto typický příklad zdravého člověka, naprosto zdravého člověka, který konzumuje vysoký obsah bílkovin nebo vysoké množství bílkovin a pak spolupracuju nebo respektive mám i klienty, kterým jako to jako úplně dobře nedělá a já sám se nepovažuji za úplně línýho člověka. Samozřejmě nemám takovou spotřebu, ale jako vrcholový sportovec, ale snažím se aspoň trošku furt něco dělat, být za sportovce se vůbec nepovažuji. Já říkám, že se hýbu, ne že sportu, že se hýbu. A taky vnímám v momentě, že když ty bílkoviny omezím, ta regenerace se podstatně zhorší. V momentě, kdy těch bílkovin mám být z rostlinného původu, takže ano, jako netrpím, ale ta regenerace je prostě delší a horší, ale taky samozřejmě vnímám, že jsem v kritickém věku z hlediska rizika onkologických onemocnění, tak a teď, teď, je to přesně o tom, tak kolik teda těch živočišných bílkovin tam dát. I kde zvolit tu zlatou střední cestu? Bát se toho, že když se budu přežírat těma živočišnými. Tak mi to riziko těch onkologických onemocnění stoupne, anebo ty živočišní úplně vyřadit, nebo úplně minimálně a jít na ty rostliny, ale smířit se s tím, že budu muset omezit ten pohyb, protože ho prostě přestanu zvládat. Jo, takže to, o tom zase najít nějaký ten kompromis na základě toho, o co mi jde, a vzhledem k tomu, že mě jde o, o přežití, a protože nejsem nejmladší a mám malý děti, uh -huh. takže o dlouhý přežití, a teď pozor, opravu, o dlouhé žití. Ne přežití, dlouhé no. žití, protože potřebují ty děti dovíst, že jo, někam a nechci je, nechci je tam dovíst z invalidního vozíku s, s 20 lékama. Takže fakt je to o tom, jako najít někde tu, tu zlatou střední cestu. Ale i třeba v tom pohybu. A jako vnímat, že hold ten organismus už takovou zátěž, to říkal krásně právě ten Jirka Vacek, že vůle omezení nemá. Ale lidské tělo ano. Uh, takže vnímat ho, kde už to moje omezení je, protože ta vůle, ta tomu, že přebít, ale to chtění takovýho, někam se posunout, to tělo to nemusí pak dostatečně dobře zvládat. Nebo když se rozhodnu, že tady budu mít tu velkou vůli, ale zároveň zvolím nevhodný jídlo, no tak to zvládání bude horší. Takže já to potřebuji jako někde najít. Zase Zase jsme u té zlaté střední cesty hmm. a tam to ve své podstatě poslat. Hmm. Uh. Pořád se ti na poslední otázku, nebo dvě, eh, co na vrůčním předsazetí, jaký s tím máš ty zkušenosti s, s tvýma klientama? Eh. Úplně se na to vykašlát, nebo funguje to na někoho? Já si myslím, že když se pro něco rozhodneš, tak na to nepotřebuješ nový rok, že to jsou takový jenom keci v kleci, jako že mě ten nový rok, tak já teda začnu něco dělat jako každý jiný rok, že já nevím, já jsem přestal kouřit, jak to byl únor, když jsem přestal pít alkohol, jak bylo září, prostě to přišlo jako takový ten impuls, jako jo, hele, začnu tady, když jsem Vyzkoušel ketodietu a co, co to dělá, tak to byl říjen nebo listopad nebo nějaký takovýhle období. Takže, takže to je o tom, že to musí přijít a musí to zase, a ty trošku prostě to musí sednout, jak prdel na hrnec nebo na nočník. Prostě, že te, teď to tady přišlo. Já si pamatuju přesně, jak to bylo třeba s tím kouřením, že já jsem vždycky, byl jsem kuřák a. Pro mě ten největší relax bylo takýto večer, když už ty děti usnuli, tak si dát to cigáro, vzít psí, ven, nebo si jenom sednout, čumět na hvězdy a kouřit. A jednou jsem takhle šel a vždycky jsem se, vždycky jsem se snažil přestat kouřit, kam těm dětem, že jo, musím dát toho silného tátu, že jo, nekouřím. Mm -hmm. Pak jednou jsem se s tím schovával, že aby mě děti neviděli kouřit, a kamarád mi říká, ty volá, komu lžeš, sobě, dětem, nebo komu, tak buď nehul a nebo hůl, ať to viděj, Že? Takže jsem říkal, má pravdu. No a jeden den jsem takhle vylez ven a otevřel jsem tu krabičku a tam byla poslední cigareta. A teď v tom mozku proběhl. A co když bude opravdu poslední? Tak jsem si ji s láskou vykouřil, týpnu a byla poslední. Jak dlouho to je? Dva roky. Mm -hmm. A Ale e, chtěl bych se ještě dostat k tomu, jako takhle, v nevím. Únoru to tobou dva roky. Aha. Tak, abych byl přesný. Aha. K tomu jako ideálu, nebo víš, jako kam? Vlastně bychom třeba jako měli mířit, si říkal, prostě zdravě žít nebo dlouho zdravě žít. To já nevím. Víš, jako... ideál máme každý svůj, a jak jsem říkal, každý ten těch 10, těch 20, 30, 40, hmm. po každý ten ideál máš trošku někde jinde. A... Protože spoustu lidí předpokládám, že za tebou chodí s tou váhou a chtějí řešit tu váhu. A Samozřejmě ne? je to, spíš přijdou s tím, že jim není dobře. OK, jo, že chtějí. Spousta z nich řekne, hele, a když u toho zhubnu, tak to bude fajn, ale já už se chci začít konečně ve svém věku cítit sám ve svém těle, dobře. Uh, takže to je by ten, ten hnací motiv, jo? to, že až zhubnu, tak přijde ten vysněný chlap, no nepřijde, že jo, to, to jako nikdy nepřijde, že ten přijde, buď jsem tlustý, nebo nejsem, protože prostě ho země jde nějaká energie a něco jako pro toho člověka a anebo nejde a, a, ve chvíli, kdy budu o 30 kg lehčí, ale furt země půjde stejně hnusná energie, stejný nasrání, že jo? tak zase si přitáhnu jenom to stejný do toho života, nebo vůbec nic. Takže o tom to, o tom to není, já vždycky dávám jako příklad. Svého spolužáka ze základní školy, který v 8. třídě ho náš skupinový vedoucí Karel Churáň, se kterým jsem do dneška v kontaktu, tak ho naložil do auta, odvezl ho na vlakový nádraží na Decimálku, aby ho tam zvážili, protože doktorka měla váhu do 100 kg a on vážil 147 kg v 8. třídě. A byl to ten nejpopulárnější člověk ve třídě. My jsme ho, všichni jsme ho měli a všichni nejradši a všichni jsme jako se s ním chtěli kamarádit, protože to, to byl jako opravdu fajn člověk. Říkám byl, protože bohužel umřel na to, že se snažil zhubnout na totální vlastně selhání organismu po všech různých pokusech, zmenšování želku, akupunktuře, nejezení a, a, teda. Tak umřel s váhou asi 200 kilo. Ale říkám, rozhodně to nebylo o tom, že bychom ho neměli rádi, protože z nebo že bych se na něj koukali s tím, že hm, divný, že Ne, naopak, on to uměl prodat, on svého času málem umřel, takže ho rodiče prostě vykrmili, protože měli strach, jako když byl malý dítě. A jemu prostě ta láska k tomu jídlu zůstala. Tam nebyl žádný zásadní problém, oni ho jenom prostě rozežrali. A Bohužel už asi byl i leptin rezistentní, což bylo něco, o čem se v té době vůbec nevědělo, takže on byl nezadržitelný v tom jídle. A u něj bylo vtipný, že z každý ozdravné otučení přijel tak o dvě, o tři kila lehčí. A hrozně se mu tam vždycky líbilo. A tím chci říct, že vlastně o té váze to není. Buď ten člověk je srovnaný a je v pohodě, a pak může mít klidně o 10 kg víc a, a, klidně mu v tom jako chlapov v životě přistane modelka anebo v a nebo obráceně. A nebo, sám na sebe mám prostě hnusný pohled, nehezký, pak mi nepomůže ani to, když si změním tu figuru, protože v tom životě zase se mi budou objevovat jenom ty lidi, který tam mít nechci. Ta teorie zrcadel funguje naprosto dokonale, ale jako naprosto. Super. A pak, a pak, že dnes skončíme trošku ezotericky. To jako není, to není ezoterika, uh, vůbec žádná v tom, protože ty umíš fungovat jenom s lidma, který vlastně jsou ti blízký, protože jsou ti podobní. Ale potom najednou zjišťuje, že ti vadějí. Protože vlastně to, co ty nemáš zpracovaného u sebe, tak ti vadí u toho druhého člověka. který jsou vždycky stejný. Že? Takže vždycky, vždycky si tak, jak se posuneš, to říkám, nejen tvoje děti o tobě vypovídají, ale i tví partneři a přátelé o tobě vypovídají, kde seš a v jaký, v jaký, vlastně, v jaký, seš, vlastně, fázi svého života. Protože vlastně i ty přátelé a všechno se ti mění že? v průběhu života. No. Si možná všimnu, že se ti ty lidi střídají a po každý se, jsou to vlastně trošku jiný, jiný, lidi. A já když jsem poprvé slyšel, když někdo přišel s tím, že mi na, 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 tom druhém člověku něco vadí, říkáte, ale tvůj problém. Že? kdyby jsi to zpracoval, nebo kdyby to nebylo něco, co řešíš sám u sebe, tak ti to nebude vadit. Jsem říkal, blbost. A pak jsem to začal, začal pozorovat trošku více a říkám, hele bingo, ono to tak jako doopravdy je, že to, co si zpracuju, no tak tak to, buď toto akceptuju, nebo dokážu říct, hele, jako, sorry, ale tohle já prostě ve svém životě nechci. Jako nic proti tomu, ale dělejte si to někde jinde a já to mám nastavený tak, takže ani ti ty lidi pak už do toho života vlastně nepřichází, si je nevybíráš. Že? jo? Hm. Petře, díky moc, že jsi dorazil, díky za rozhovor. Já děkuji za pozvání a měj se hezky a třeba vlastně někdy Snad jsme lidem předali nějaký užitečný mouda. E, moudra, něco si z toho vyzobali. Ale je to složitý, protože si uvědomu, že jsem z toho zase udělal jako naprosto dokonalý pelmel, ale... to to filozofický trošku já mě to baví, protože já si myslím, že to je fakt něco, co nám v tom životě jako chybí trošku víc přemýšlet a nebýt jen přemýšlen.